Což znamená letenky, přílet a jak se vůbec dostat do Říma jako takového. Ubytování v centru. Píchněte prstem do kolosa a kolem toho kolosa je víceméně, řekněme, to centrum. Takže jsme úspěšně přilítli na letiště, z letiště jsme se dostali do Říma, z Říma jsme se dostali na ubytko a teď jste asi dostali hlad. Takže jídlo a pití. Co je zásadní na Římu je to, že kam vlezete, to je past na turisty. Jakože kam vlezete, to je past na turisty. Opravdu je to strašný. Je to strašný. Prostě, já říkám jako Praha, ale Praha jako je na tohle ještě jako jakž tak, tam je to fakt jako šílený. Takže co vyloženě doporučuje to, googlete. Máte telefon, všichni jste chytrý a mladí a krásní lidé, googlete. Otevři si restaurace ve svém okolí, sleduj hvězdičky a sleduj zároveň i jako komentáře těch pod těma, pod tou restaurací a nečti. Co je absolutně jako nejlepší věc je to, když máte jako fajn Itala, který vás ubytovává, tak se zeptat jeho, kam máte jít do restaurace a opravdu jít jenom tam. Jo, plus můžete nakoukat nějaký tipy a triky na restaurace. Já vám sem do popisku na restaurace, kde jsme byli my a jsou fakt jako skvělý a tradiční a tak dále. Nicméně, čeho se vyvarovat? Proč to jako říkám je to? Jakmile vidíte jakýkoliv Itala stojícího před restaurací, který vás láká dovnitř, nechoďte tam nikdy. Nechoďte tam nikdy, bude to drahý, hnusný, naučtou vám nějaký nesmysly, okradou vás, bude to úplně na prd a budete si myslet, že takhle vypadá celá Itálie a zkazí vám to ten zážitek. Nechoďte tam. Pokud vidíte restauraci, která má vystavený menu, který je v čínštině, v japonštině, v ruštině, angličtině a možná italsky, tak tam nechoďte. Takhle nefungují italské restaurace. Víte to všichni, každý průvodce to říká, já to řeknu taky, fakt to tak je a fakt tam jako nelezte. Ne, fakt ne. Je to hrozný. Stává se to, že si sednete a třeba za to, že si sednete ven na ulici a ne dovnitř, vám účtou 10 euro. Bez srandy, to jsem viděl na vlastní oči. To znamená, že vy si sednete do restaurace, chcete si sednout jako na terásku, sednete si tam a automaticky máte 10 euro na účtu. Za to, že sedíte venku. Prostě poplatek. Takhle vypadá past na turisty. Nicméně, ta pozitivnější věc, pokud chodíte do restaurací z těch doporučených a třeba jedna z těch, ve kterých jsem byl já, který byly úplně úžasný. Byli jsme v jedné tradiční italský, jakože fakt totální Itálie, těstovina, tohle byla úplně uchvatná. Pak jsme našli nějakou jako bagetérii, ale dělali jako domácí bagetky a plnili to právě jako, že sýrama a salátkama, rukola a tak dále. Fakt úplně božský. Pak jsme našli jednu pizzerii, ta byla úplně taková výborná, taková trošku do neapolského stylu a tak dále. Nicméně, pokud natrefíte právě na ty dobré restaurace, jste schopný se najíst od 10 do 20 euro. Tak je to řeknu. Záleží samozřejmě co a tak dále. Pokud se bavíte o tradičních pastách, carbonara a tak dále, tak je to kolem těch, řekněme, 12, maximálně 15 euro. Jako víc za to nedáte a je to úplně, jo. Pokud se bavíte o nějakých jako dražších věcí, hlavně mořský plody a tak dále, tak třeba jste těm 20 euro, ale víc prostě nejste. Pokud vlezete do pasti na turisty, tak si sednete a máte 10 euro za terásku a dáte si prostě nějaký ušmudlaný peněz z Teska a vypálí vám další 25 euro, jo. Takže to je jenom jako tak. Kafe 2 až 4 eura, jako není to tak jako hrozný. Právě když se stravujete v těch jako prověřených lokalitách nebo podnicích, tak to není tak drahý a jako de facto, že není to úplně tak jako srovnatelný s Českem, ale je to třeba, nevím, 10-20% jako dražší než u nás. Co je zajímavý, tak třeba zmrzliny dávají na kopečky, ale mají takový velikosti městíček, jako mini, střední, velkou. Ta mini stojí asi 2,50, 3 eura, ta větší kolem 4, ta největší asi 6. Já si dával úplně tu mini a oni prostě vezmou špachtly a zarovnají v rukách ten klímek prostě jako kolik se do něho vejde, takže asi takhle se odhaduje velikost. Mně fakt stačila ta mini a najedl jsem se toho až dost. Já jsem takový milovník sladkýho nejsem, takže tak. Co je výborný, tak tam funguje takový řetězec, Carrefouru si určitě pamatujete, tak tam je prostě Carrefour a funguje to něco jako u nás Žabka. Mají prostě takový na rohách krámky, takový minimarkety a skočíte tam a mají tam úplně všechno, pečiva, sýry, víno, voda se tam dá koupit a tak dále a tak dále. Takže Sony karty berou všude a my jsme se domluvili všude i anglicky, takže nebyl ani problém jako s nějakým, chápete, ruce, nohy, problém nebo poradit nebo něco takového. Když jsem mluvil o té vodě, samozřejmě můžete si kupovat vody, kolik chcete, to je vaše věc, nicméně všude po Římě najdete oficiální fontánky, oni mají takový QR kód a tam teče pitná voda. A docela dobrá, třeba ve Vatikáně jsme si natočili vodu. Cítili jsme se blahořečení.
sranda. Ale fakt ty fontánky fungují a my jsme jeli na tom, že každý měl 1 půllitrovou flašku, takže jsme se sebou netáhli prostě na těch túrách velkou zátěž a prostě jsme to vypili a dotankovali jsme si z fontánky a pak jsme šli dál. Opravdu kolem toho centra, co budete běhat, tak to je v každém bloku tu fontánku prostě najdete a věřím tomu, že možná bude nějaká mapka nebo apka na ty fontánky, ale my jsme to nějak jako neřešili a když došlo, tak jsme po ní začali koukat a vždycky jsme ji našli. Prostě po té cestě, co jsme šli, jsme tu fontánku našli, takže skvělý tip. Nekupujte si 5litrový kanistry, ale prostě litrová, půllitrová flaška a pak si prostě dotočte vodu normálně veřejnou za free. No a jdeme k tomu hlavnímu, proč asi do Říma jedete, kromě toho jídla, úžasné atmosféry a letadlům, tak jsou památky. A co je nutné si říct, na cokoliv, co budete chtít vidět zevnitř, v drtivé většině, teďka to budeme generalizovat, je to, že budete potřebovat lístek, ergo za to musíte zaplatit. Někdy víc, někdy míň, jako na menší památky 10-20 euro, na velké památky jako není problém 40-50 euro, jo, typu Koloseum. To zapřičinuje to, že na všech památkách jsou extrémní fronty. Extrémní. Jestli počítáte s tím, že chcete vidět nějakou památku zevnitř, je to vaše svatý právo, a nekoupíte si lístek, tak se postavíte do kilometrové fronty a budete tam stát hodinu. Protože jedna věc je taková, že tam je obrovitánský kvantum lidí a druhá je, že oni pouští jako postupně. Oni to tam jako nehrnou. Že pustí jako skupinu lidí, někdo vyjde, zase pustí další, někdo vyjde, zase pustí další. Teď si řeknete, a když si koupím lístek online, tak půjdu hned. Teoreticky ano, prakticky to znamená, že je druhá fronta, kde jsou lidi za registrací a ty čekají úplně stejně. Možná čekají méně času, ne třeba přes hodinu, ale čekají třeba půl hodiny, ale musí stát půl hodiny ve frontě na 30 stupňovém slunku a čekat prostě, aby se dostali dovnitř. My takový velký fandové toho vnitřku a těch muzeí nejsme na to, abychom tam stáli, takže jsme probíhali opravdu tu architekturu vyloženě zvenku. V některých kostely byly free, tak ty jsme jako šli se podívat dovnitř, jak to tam jako vypadá, spíš nás to jako zajímalo, ale jinak jsme tam prostě nešli. Co mě hodně mrzí je Koloseum, tam jdou koupit lístky jenom online a já jsem to sledoval a na ten termín, kdy jsem tam já chtěl, nebyli ještě uvolněný a v moment, kdy uvolnili, tak byli prostě do hodiny pryč. Takže kdo tam chce, tak se vyloženě musí jako snažit o to, aby se tam jako dostal. Ale jako Fontana di Trevi je skvělá, Koloseum úchvatný, to prostě i jen zvenku a doporučuji v noci. V noci fakt jak se smrákne, 8., 9., vyražte tam, má to úplně něco jiného tam prostě cítíte. Je tam furt lidí jak sraček, ale má to jako jiný nádech. Panteon skvělej, Andělský chrám, Vatikán určitě prostě vidět. Co to bylo? Plaza Popolo, to bylo takový náměstíčko. Je tam toho víc. Když bydlíte v tom centru a jdete se prostě projít, tak de facto na ty věci narážíte tak jako přirozeně. Jinak prostě otevřít si Google, co vás zajímá, naplánovat si tu trasu a projít si to. Co doporučuji je to, přistaňte si. Fakt vstaňte v 7, v 7:30 ráno. My jsme takhle dělali, vstali jsme v 7, v 7:30 jsme byli na nohou, běželi jsme prostě po památkách, vrátili jsme se třeba v 9, v 10, za první začínalo být horko, dali jsme si pozdní snídaně, kafíčko, byli jsme chvilku na apartmán, pak jsme se šli projít spíš jako po jídle, jo, kafíčko a tamhle nějaký snack, jo, a trošku jako třeba zvenku a mimo takový ty hlavní proudy, abychom se vyvarovali těch lidí. A pak právě třeba odpoledne v podvečer ty památky jako z jiného pohledu. Jako v noci to nebývá tak hrozný, ta fontána je šílená, prostě jako od 9 hodin dál ta fontána je úplně šílená. To Koloseum jak je obrovitánský a kolem toho jako je dost místa, tak ten kumul těch lidí není tak hroznej, aby vás to jako nějak jako tísnilo nebo něco takového. Ten Panteon je takový náměstí předtím, takže tam je to takový náročný, řekněme, je to jako Praha před Orlojem, asi tak, nebo Karlův most, ale tak. Ale ta architektura je jako úchvatná v tom městě, jako to se mu nemůže prostě sebrat, bych řekl tomu Římu. Co to taková trošku ničí je to, že najednou prostě jdete k té památce a najednou tam prostě jede taxík, jako rve se mezi těma lidma, to prostě přišlo úplně šílený. Tak, dáme tomu nějakým způsobem shrnutí těch bodů, o čem jsme se jako povídali, nějaký subjektivní dojem z toho města. Lidí strašně. 1 miliarda 305 bilionů a jeden Pákistánec prostě. Hrozný. Ono to hodně umocňuje to, že to je jako velká kumulace lidí a do toho tam máte ty auta a autobusy a motorky a elektrokoloběžky a teď se mezi vámi jako prodírají a je to takový jako prostě náročný pro mě. Jako v každém italském městě, ve kterém jsem prostě byl, je tam absolutní absence košů.
tam prostě nejsou koše. Ale vy tam všechno kupujete v nějakých obalech, jo, zmrzlinu, kafe, jídlo jakýkoliv typu, má nějaký něco z marketu, jo, a tak dále. A máte prostě nějaký odpadek. Tak buď se zarvete do batou, což vás moc nebaví, jo, a chtěli byste někam vyhodit, a tam prostě nejsou koše. Tam je jeden koš za kilometr. To ale znamená, že chytřejší lidi to nějakým způsobem vyřeší, hloupější lidi to prostě hodí na zem. A takže po obědě dál až do toho večera se začne kumulovat na zemi prostě spousta bordelu a je to takový jako fakt jako vošklivý a smrdí to a tak dále. Zároveň oni asi nemají popelnice, takže oni vezmou a pytel s odpadkama prostě vyhážou na ulici, tam se udělá taková hromada odpadků a pak prostě permoníci kolem 8-9 hodiny vyjedou a začnou to sbírat a uklízet ty ulice. Takže ráno, až vyjedete v 8, tak to město je úplně clean a super. Jo, ale prostě jdete tam v 6 večer a ty vedete prostě bordelem. A je to prostě ubírá to tomu zážitku, vyjdete fakt jako historickým centrem a tam pak máte jeden vchod, který je jako fejkovej a to je prostě plný odpadků. Hrozný. Co tam jsou bezdomovci, různě tam jako pospávají, jako nejsou úplně na těch turistických spotech, ale když do něho jdete, tak tam prostě spí různě a tak dále a je to takový, no. Ale ty mi ještě jako tak nějak nevadilo. Co mi úplně jako fakt vadí, jsou takový ty naháněči, v Praze jsou taky takový ty Afričani s těma náramkama a Pakistánci s různýma jako svítícíma blbostma a tak dále. A teďka mezi těma lidma dělali různý kejkly, jako upoutali a teďka nevíte, jestli vás jeden upoutává, druhý vás prostě okrádá, nebo jo, jsou to takový ty pasti a už je to prostě takový nešvar těch velkých městů a chápu, že pro člověka, který to nezná, to může být jako vyloženě nepříjemný, anebo se uvrtá prostě do nějakého průseru, který ho bude stát nějaký peníze nebo něco takového. Takže na tohle si fakt dejte bacha a prostě rovnou, když ty lidi k vám jdou, tak prostě řekni ne, jdi pryč, jako víš, rovnou rezolutně, až jako nepříjemně nebo arrogantně, ale jinak se těch lidí prostě nezbavíte a jak se s nimi dáte do řeči a přijde vám jako hrozně fajn, tak většinou vás umotá do nějakého průseru a v lepším případě vás to bude stát jenom peníze. Asi takhle bych to jako řekl. Samozřejmě se tam spousta takových těch Pákistánců a Indů, který mají takový minimarkety prostě s cetkama, s různýma suvenýrama, ale ty mi nějakým způsobem nevadily a kluků jsme tam koupili čepice Barcelona a prděl jsem na to, takže ve finále jsem je využil taky, kdybych to řekl takhle. Abych nebyl jako jenom negativní, jídlo super, naše jsme restauraci, tady byly úplně úžasný, ta architektura je fakt jako úžasná, jako fakt je to tam skvělý. Jako je to trošku takový to, že někam jdete, podíváte se, ale jako fakt je to prostě jako skvělý město. Nicméně s faktorem těch lidí a toho bordelu a už nějakých jako těch větších podvodů a tak dále, tak jsme zhodnotili s Lenkou, že Benátky pro nás byly lepší. To město jsme si víc užili, ta architektura zemi taky, jídlo je tam taky skvělý, ale prostě v Benátkách jsme si to užili víc, protože podle mě tam byl jako vynulovaný ten faktor těch elektrokoloběžek, aut a veškerého tohle z toho ruchu a vlastně víc jste žili jako s tím městem, než že jste se jako prodírali nějakou džunglí a pak jste viděli jako něco hezkýho. Jo, to je asi jako můj subjektivní dojem z toho Říma. Takže asi takhle. Overall říkám, chodit pěšky, nastávat to město, googlete si ty spoty, který chcete vidět, nebo kde se chcete najíst, nebo něco takového a odvezete si jako skvělý zážitek a asi úžasnou i dovolenou. My jsme tam byli na 4 dny a myslím si, že ty 4 dny jako bohatě stačí. Proto, abyste načerpali to město, proto, abyste viděli to, co chcete a užili si to. Hlavně si to užít, podle mě. Takže budete vědět, jaký byl váš výlet v Římě a brzy neviděnou. Čus, ty pič to proč? Čus.